Ahoj, já jsem Michus a tohle je video na Minecraft. A je tu se mnou Batman. Čus, čus. No a tady jsme hráli trošku za kamerou, tak a natěžili jsme si pár dřeva. A jsme u druhé epizody tohoto dílu a doufáme, že se vám to bude líbit, no. Tak můžeme začít hrát. Hej, šutrák. Tady je nějaká, tak si natěšíme rovnou kamery. To se strašně lagujete. Omlouvám se za toto, ale on mi trošku se hodně laguje, tak se tady natěžíme, šutrák. Jenom abych to shrnul, tak v dnešním díle budeme jakoby stavět dům. Určitě najdeme nějaký jakoby hezký místo pro to, aby jsme si postavili dům a nějak jakoby vysvětlíme, jak by se nejlépe mohl postavit dům a jakoby nejhezčí. Tak doufám, že nás zase trošičku poučí a myslím, že tentokrát to taky nebude úplně to nejdelší video. Takže no, to bude asi stačit, hele Michusy, toho kamene. Dáme 25 dáme. Proč 25? Rovnou se natěžíme uhlí, ne? Jo, uhlí je vždycky potřeba. To se musí těžit tím kamenovým, ne? Ne. Vždycky všechno můžete kamenným, všechno kromě vzácných rud. Takže to můžu... Jo, můžeš. Teda aspoň myslím. Jo. Jo, dobrý. Doufám, že to je aspoň trošičku poučný, protože se to trošičku snažíme, jenom pro ty začátečníky. A teď se nám to hodně leglo. Jo, dobrý, dejte mi mobilčku. No, tak. No, dobrý, tak. Dobrý. No, trošičku jsme zapomněli být zapojený do počítač, do zásuvky, takže se omlouváme za jednu chybku a za ten lag, to je kvůli tomu, že je vybitá baterie. To je jenom trošičku malá vsuvka, za to se omlouváme a doufám, že prostě se nám tohle bude líbit, protože no, tak tady zatím mě asi nic moc nevidíte teda. No a koukali jsme teda jakoby na ten mulťák, jestli bychom to nějak teda jakoby mohli udělat a zjistili jsme, že jakoby, že by to asi šlo, ale bylo by to hodně jakoby komplikace, ale jakoby pro vás bychom to asi udělali a zkusili bychom to teda. Jestli byste nám dali nějaký lajky a prostě zkusíme to, no. Jakoby je to hodně složitý, protože tady máme koupený to Minecraft a je to takový, že prostě no je to na nic. No tak teď budeme asi hledat nějaký hezký místečko u vody, to mám nejradši s Michusem, takže u vody někde na nějaký asi pláži, tam to je nejhezčí. No, asi jo, no. Furt samej les, jo. Tak tam to asi nebude, protože tamhle vidím hodně. Tak to bude asi tady. Jo, počkej, tady je ta hora, takže to je tamhle. Jsi si jistý? Já jsem si jistý. Protože tady jsme lovili to prase, ne? No. Jsi si jistý? Já jsem si hodně jistý. Aha, tak nejsem jistý, ano, jsem si jistý. No, tady by to nemuselo být vůbec špatný. Třeba tamhle, no, tady vysekej tyhle dva stromy. Tady ne. Jsem hodně náročný na domeček. Ne, tak na tom kopečku tamhle. Na jakém kopečku? Na tomhle. Tady? Ne, tamhle. Tak tamhle to vysekáme.
Tak tamhle. Jo, Dobře. tamhle. No tak doufáme, že se nám ten domeček povede. Jsme si už trošičku jakoby zkoušeli ho mimo kameru. Tyjo, tamhle je prasat. Myslím, že hladem tady neumřeme. Bude hojná úroda. Počkej, tady. To uděláme. No, tady je krása. Jo. To je prostě výběr. Uděláme to tady na zimním. Takovým. No jakože tady. No, tady. Tak udělej asi základy z kameny, zkus udělat. Počkej, to si děláme. Ne, všechno ne. Jo, tak něco jo, ale. Tak všechno. Ne, dej si tam už všechno rovnou. Tak. No a udělej asi základy z kamene. Jo, počkej, potřebujeme vypít tohleto, víš co? Proč by se to pekli? Ne, potřebujeme vypít ten písek na sklo. No to potom. Zatím už si udělám asi nějaký základy takový. A nebo počkej, možná mám lepší nápad. Udělej základy z toho neudělaného dřeva. Jako do země. Ne, normálně na povrch. A udělej to asi takhle 5, ne, takhle 7. Udělej takhle 7. Ne, takhle ne. Jsem moc náročnej. No, počítáš to? Že já ne? Ne, taky ne. Ne, počkej, tak už to bude stačit, ne? To je 7. To je víc než 7 určitě. 3, 6, 8. Taky netvoř. Ježiš. Je to vypočený, já to mám vypočítaný. Věř mi. Teďko takhle 5, i s tím, tady s tím. 1, 2. Co děláš? Sorry. Ještě 1. Ještě 2. Tak a uveď to zase tamhle. Zase. Těch 7. Já udělám ty první 2, co jsou ode mě dál, to je úplně v pohodě. A ten co je nejblíž ke mně, tyjo. Tohle to nesnáším. To ještě, to... Tak ty lagy mě už trošku... Tak to nejsou lagy, tohleto, no. Ještě jeden. Jo, já to dám. Mám doplnit? Jo, jasně. Teď jinak. Tyko se bude v pohodě. A tyko to bude zase opačně, tak nebude. Ne, proč to boříš? Protože je na dveře, ne? Na dveře to bude úplně přesně ve prostřed. Já to už mám vymyšlený, jo, takhle. Vykopej to už tady rovnou, tady. Vevnitř, to vykopej. Aby jsme tam mohli dát podlahu. Ne, to nemusí zatím. To tam zatím nech. Jo. A to dělám z kamene, ne? Jo, určitě. Hele, ovce na to. Super ovce, to se bude hodit, ještě nemáme tu postel, takže určitě jako ovce je super, když najdete to jo. Takže určitě ovce, berte ovce, to je hrozně dobrý. Na postel. No přesně, no. Že si můžete vyspat a pak... No, budete mít spaven prostě a když zemřete, tak už se vrátíte do toho domu a nemusíte ho hledat zase. A je to takový lepší, no. Večer jsou zombové. My to teda jakoby teďko máme na peaceful, protože stavíme ten dům a nechceme, aby nás tady otravovali ty zombíci. Tak za to se omlouváme, že jsme teda řekli, že to bude na normál. A máme to na peaceful, ale prostě to je hrozný, když stavíte dům a přitom vás otravujou zombíci, tak doufám, že to pochopíte. No tak to už tady řekl dost, tak může povídat ještě dál. Tak něco řekni ty. Jenom tak jako třeba pro zajímavost, jakoby nejsme žádný dětkové, je nám tak 13 až 14 a jenom abyste něco jako si o nás nemysleli a takové věci. Teď udělej jakoby sloupy nahoru.
Tady. Tak se nedělají domky. Prosím tě, věř mi. Vidí tady v rozích to, z tohohle to. Počkej, že jsem to sekla. Za tohle se strašně omlouváme, protože tady Sus nemá úplně nejlepší komp a se to laguje, no. Si děláš srandu, takový lagy úplně. A udělej to, co asi nejvíš, protože čím víc větší baráky, tím je to hezčí. V pohodě, trpělivost. Dobrý, to stačí. Ne, to nestačí. Ne, co dělá? I když se mnou nikdo hraje, tak to musí. Ne, tak to fakt ne. To je hrozný. Tak s tím jsme to úplně nečekali, to bude asi trošičku. Tak asi v příštím díle dokončíme tenhle barák a my se s vámi loučíme a doufám, že dáte like. Jsou ty videa fakt krátký, protože my tady nemáme úplně co povídat, tak když tak napište, jestli to jakoby máme dělat delší a prostě nemáme radši nic povídat nebo takhle krátký. Tak čus. Tak. Čau.